prodej výborná investiční příležitost v blízkosti centra Brna ve skvěle se rozvíjející lokalitě na ulici Špitálka. Jedná se o soubor 4 nově vybudovaných podkromních mezenetů o dispozici 2+1. Bytový dům v letech 2021 a 2022 prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Střecha včetně krytiny a izolace, nová plynová kotelna, elektrorozvody, přípojka kanalizace, stupačky, nově byl vybudován prosklený výtah a zateplení celého domu. Bytový dům je v energetické třídě B, tedy velmi úsporná s maximální úsporou energie. Moderně řešené nízkoenergetické bytové jednotky disponují prostorným obývacím pokojem, kuchyní, úžasnou koupelnou z WC a ložnicí v horním patře. Každý byt má klimatizaci a je vybaven moderní kuchyňskou linkou se spotřebiči a videotelefonem. Dvě jednotky disponují vlastním balkónem. Předpokládaný měsíční výnos pronájmu bytových jednotek je bez energií 60 až 64 tisíc korun českých.